časově smátal ten týpek, co umřel, tak no. Si ho našel grál a pořezal. Cože? Nazdar Google! No zaplať pambu. Jo jo, měj se to Miku. Tak ale to je teda pěkný idiot. Oh, sorry. No, bylo to všude. Ty vole, já mám 28 HPek, ty vole, dostal šišku od někoho. Ty Edo. Ty on to do mě našije, ty vole.